Vážený pane ministře, excelence, vzácní hosté, dámy a pánové, já jsem velmi rád, že mám možnost opět vystoupit na této konferenci. Děkuji organizátorům nejenom za pozvání, ale i za to, že tak vytrvale tyto akce dělají. Pan Zdeněk Pavlačík a jeho tým mají moje velké poděkování. A právě proto, že jsem se těchto konferencí v různých rolích účastnil vlastně od samého počátku většinou, tak když jsem před nějakou dobou dostal pozvánku na letošní ročník, tak jsem začal přemýšlet nad tím, jaké nové argumenty by měly zaznít, aby si konečně všichni uvědomili, že i když žijeme v době míru, tak musíme investovat do naší bezpečnosti, že to je důležité a že to je důležité ne proto, že to po nás třeba někdo chce, ale prostě proto, že to je důležité kvůli nám samým, kvůli naší bezpečnosti, kvůli udržení toho míru. No a neuběhlo ani několik týdnů od toho, co jsem takhle nad tou pozvánkou přemýšlel, a je jasné, že nikoho přesvědčovat nemusím. To vnímání vlastní bezpečnosti se během krátké doby otočilo prakticky o 180 stupňů. A ti, kteří po mnoho let i tady na té konferenci mluvili proti zvyšování výdajů na obranu a tyto výdaje považovali za zbytečné a raději třeba měnili naši bezpečnost za hlasy voličů ve volbách, tak jsou nyní největšími jestřáby, volají po miliardových investicích do obrany, což někdy působí až trochu absurdně, ale já říkám, je to dobře, je dobře, že si všichni uvědomili, jak je bezpečnost důležitá a že je potřeba do ní investovat. Ten důvod téhle změny a tohoto sjednocení, které samozřejmě vítám, je jasný a nemusím ho připomínat a je pochopitelný. Evropa se ocitla ve válce. Ty největší hrůzy se odehrávají na Ukrajině, kterou se Vladimír Putin rozhodl obsadit a zničit samostatnou existenci tohoto nezávislého státu. Vladimír Putin, který za 20 let své vlády nebyl schopen nabídnout Rusku prosperitu, lepší život, tak se rozhodl, že svou vládu bude ospravedlňovat domnělou záchranou Ruska před vnějším nepřítelem, a protože žádný takový nepřítel ve skutečnosti neexistoval a neexistuje, tak si ho musel vytvořit. Příběhům o ochraně ruských krajanů v zahraničí samozřejmě už nikdo nevěřil, tak přišel s tou absurdní záminkou denacifikace Ukrajiny a podobné věci, které prostě slyšíme z Ruska dnes a denně. Prezident Putin se ale tentokrát přepočítal, to je potřeba říct a je to potřeba opakovat a je potřeba, abychom si to i my uvědomovali. Narazil na tvrdý odpor Ukrajinců, odpor, který nečekal a který je mimořádně obdivuhodný. Ukrajinců, kteří hrdinsky brání své domovy, svou vlast, a v jejich čele stojí jako symbol, ale i fakticky prezident Zelenský, který byl ještě před několika týdny nebo měsíci mnohými podceňovaný. Bylo zdůrazňováno jeho minulé povolání herce a dnes se stal skutečným lídrem svého národa a hrdinou, za kterým Ukrajinci stojí. Ale samozřejmě obdiv a morální podpora, kterou vyjadřujeme, to v boji se silnějším nepřítelem nestačí a nemůže stačit. Já jsem před dvěma týdny při vystoupení v poslanecké sněmovně bezprostředně po ruské agresi říkal, že Západ při těch svých reakcích na minulé agrese, a některé zde byly i vzpomenuty, Ruska v uplynulých letech selhal, nereagoval dost rozhodně, jasně, nedal Rusku jasnou odpověď, nereagoval tak tvrdě, aby to Rusko odradilo od dalšího postupu. A také jsem před těmi dvěma týdny řekl, že si myslím, že tentokrát bude západní svět reagovat jinak. Bude reagovat tvrději, rychleji a hlavně jednotněji. A po těch dvou týdnech mohu říct, a říkám to s velkou radostí, že jsem měl pravdu. Samozřejmě říkám to s radostí nejenom z toho důvodu, že se nerad pletu, ale i proto a hlavně proto, že
takovýto jednotný postoj je nejen důležitý pro naši bezpečnost, ale teď aktuálně pomáhá Ukrajině a posiluje ji v jejím boji. Jsem si jist, že všechny kroky, které teď děláme, ať už jako Česká republika, nebo v rámci Severoatlantické aliance, nebo v rámci Evropské unie, směřují k několika hlavním cílům. Ten první je zastavení ruských útoků a dříve či později odchod ruských okupantů z Ukrajiny. Zde samozřejmě hrají obrovskou roli ty tvrdé sankce, sankce nebývalého rozsahu, to je taky potřeba říct, které v minulých dnech a týdnech byly schválené. A vidíme, že působí. Vidíme pád ruského rublu, ruského akciového trhu, odchod stovek společností, západních společností z Ruska. Vidíme ale také odpor desítek tisíc statečných Rusů, kteří nesouhlasí s politikou ruského prezidenta, aktivně proti ní vystupují. Zatím jsou bohužel v menšině, ale z tvrdého postupu vůči ním, ruských orgánů vůči ním, lze také soudit, že z nich má režim strach. Sankce působí, jak říkám, jsou nebývalého rozsahu. Vím, že mnozí z vás, i mnozí z nás, i já sám, si dovedeme představit ještě tvrdší sankce. Budeme prosazovat v rámci Evropské unie i celého západního společenství, abychom přistoupili ještě k dalším kolům sankcí, protože Rusko se chová na Ukrajině způsobem, který je absolutně neakceptovatelný, ale už teď můžeme říct, že ten tvrdý postoj, jednota Západu a nebývalé tvrdé sankce mají svůj účinek. Ten druhý krok a ten druhý cíl, který musíme sledovat, je, musíme pomoci Ukrajině se bránit. To je důležité, je to důležité pro Ukrajinu, je to spravedlivé, ale je to samozřejmě důležité i pro nás. A to, co udělala Česká republika a co s námi udělali některé další země, to bylo téměř okamžité zahájení dodávek zbraní na Ukrajinu. A ty pomáhají Ukrajincům, pomáhají jejich statečnému boji, pomáhají zpomalit a v některých místech dokonce i zastavit postup ruských okupantů. Vidíme účinnost těchto dodávek a vidíme, že mohou být nepochybně ty, které dodala Česká republika, i hned využívány k boji. A to je pro Ukrajince v těchto dnech a hodinách nesmírně důležité. Samozřejmě nesmíme zapomínat ani na další podporu vedle zbraní. To je podpora humanitární, kterou Ukrajina také v obrovské míře potřebuje. A to jsou i další věci, jako pohonné hmoty a všechno možné, co v tom statečném boji Ukrajinců, kterým jde o jejich vlast, ale taky o životy svoje a svých blízkých, co jim opravdu může pomoct. A za třetí, a to je ten třetí cíl, a ten je taky důležitý, musíme se postarat o ženy, děti, rodiče těch mužů, kteří dnes na Ukrajině bojují. Ano, mluvím o uprchlících, to jsou lidé, kteří utíkají z Ukrajiny a neutíkají proto, aby si zlepšili životní podmínky, neutíkají za lepším životem. Oni utíkají proto, aby si ten život zachránili. A tohle musíme mít na paměti a musíme jim pomáhat a musíme vědět, že tím pomáháme i těm, kteří bojují za svou vlast, protože pocit, že jejich rodina je v bezpečí, ten je pro ně nesmírně důležitý a ten potřebují ze všeho nejvíc. A když sleduji, jaká míra podpory Ukrajiny a Ukrajinců se vzedmula v naší zemi, tak cítím nesmírnou pýchu a hrdost. A ukázalo se, že když jde opravdu do tuhého, tak se čeští občané umějí spojit a umějí pomoci nejenom sobě, ale hlavně druhým. A dámy a pánové, tuto vlnu solidarity, vlnu podpory, vlnu pomoci Ukrajině, na to bychom si měli vzpomenout vždycky, když budeme za několik týdnů nadávat, pochybovat o sobě, tvrdit, že jsme malý národ, který nic nezmůže, že nás hlas nic neovlivní a tak podobně, jak to prostě z veřejné debaty občas známe. Není to pravda. Není to pravda opakovaně a vidíme to znovu i v těchto dnech. Vidíme, že naše země
je plná schopných lidí, kteří jsou ochotni pomoci svým blízkým, ale pomoci i lidem, které v životě neviděli, pomoci jim, když je to potřeba. Já jsem uprchlická centra navštívil, viděl jsem desítky lidí, kteří se starali o válkou a cestou k nám unavené uprchlíky. A v očích těch lidí, kteří k nám přicházeli, v očích Ukrajinců, jsem kromě strachu o svou zemi a svoje blízké viděl také úlevu a vděčnost za to, že se o ně staráme. A já bych chtěl tady slíbit a znovu otevřeně říct, že pomáhat nepřestaneme. Česká republika pomáhat Ukrajině nepřestane. Ukládá nám to nejen naše přátelství s Ukrajinci a Ukrajinou, ale hlavně naše vlastní svědomí, naše morálka. Na začátku jsem řekl, že Evropa je ve válce. Možná si někteří pomyslí, že tento výrok je nadnesený, že se bojuje na Ukrajině a to je jako jenom nějaká část Evropy, že Rusko bojuje proti Ukrajině, ale nebojuje proti Evropě. Ale tak to není. Vladimír Putin se rozhodl vyhlásit válku nejen Ukrajině, ale celé Evropě a zvolil různé prostředky, kterými tu válku vede. Zatímco na Ukrajinu vyjel v tancích, tak na Evropu cílí už řadu let kybernetickými útoky, dezinformačními útoky, ale také tím, že vyvolal pohyb milionů lidí, kteří utíkají před válkou. Růst cen energií, z něho vyplývající problémy pro naši ekonomiku, to všechno jsou kroky, které má na svědomí politika a záměrná politika ruského prezidenta Vladimíra Putina. To všechno jsou ale faktory, které, jak se ukazuje, Rusko plánovalo. A jejich cílem není jenom destabilizace Ukrajiny, ale je jim nepochybně oslabení a destabilizace celé Evropy. Na tyto kroky musíme reagovat, toto musíme mít na paměti a musíme reagovat jak na národní, tak na mezinárodní úrovni. Dnes a zítra bude probíhat neformální summit Evropské unie ve Versailles, kterého se budu za Českou republiku účastnit. Jsem rád, že to vyšlo tak, že jsem stihl i tuto konferenci. A jedním z těch témat, které se tam bude řešit a musí se řešit, je energetická politika. Je evidentní, že musí dojít k nějaké další revizi našeho energetického mixu. A tentokrát ne s cílem jenom dekarbonizovat naši energetiku, ale hlavně ji derusifikovat, vyvázat ji z té velké závislosti na Rusku. Ten hlas v Evropě sílí. Prakticky na každém jednání, kterého se účastním, a bylo to i předmětem diskuze států Visegrádské skupiny s britským premiérem Johnsonem v úterý, na každém tomto jednání se víc a víc zdůrazňuje nutnost zbavit se, snížit závislost Evropy na ruských energetických zdrojích. Ale musíme si uvědomit, že toto už tu do jisté míry bylo, a nepovedlo se to. Já sám zažívám jako člověk, který ať už z akademické pozice nebo potom z politiky všechny ty debaty sledoval, takové malé déjà vu. Protože pokud si vzpomenete na minulé předsednictví České republiky v Evropské unii a sedí tady bývalý premiér Mirek Topolánek, který to prožíval, tak mě to určitě potvrdí. Tak jedním z hlavních témat byla energetika a snižování závislosti na Rusku. To je, dámy a pánové, 13 let a vidíme, že ty snahy, o kterých se tehdy mluvilo velkými slovy, tak nakonec úspěšné nebyly. Změnily se přepravní cesty, to je potřeba říct, ale zdroj surovin zůstal stejný. A vidíte, k čemu to vede. A takovou chybu už Evropa opakovat nesmí. Následující měsíce nebudou lehké. Můžeme očekávat růst cen energií a paliv,
Samozřejmě blíží se, naštěstí se blíží teplejší měsíce, což tempo růstu cen může a bude zpomalovat. Budeme mít tedy několik měsíců na to, abychom investovali do úspor energií. To můžeme udělat v krátké době, tam, kde to můžeme za tu krátkou dobu stihnout, zateplování budov, pořízení alternativních zdrojů, vytápění a energie. Využijeme ty peníze, které tu jsou, musíme to udělat. Musíme samozřejmě, a pracuje na tom naše vláda, pracovat na dalších možnostech, jak pomoci lidem s vysokými účty za energii a tak dále, a tak dále. Musíme navýšit povinné minimální zásoby plynu, tak abychom měli v případě výpadku dodávek další prostor na reakci a tak dále, a tak dále. Ale to, co je důležité, je najít alternativní dodavatele plynu do Evropy. Evropská unie v tom už učinila několik kroků, další budou následovat, ale musíme jít v tomto dál. Otevřeně je ale potřeba si říct, že toto není to finální řešení, není otázkou dnu ani týdnu. Krátkodobá opatření budou trvat minimálně měsíce a ta dlouhodobá roky, ale musíme je udělat, snížit naši energetickou závislost na Rusku, a teď nemluvím o České republice, ale o celé Evropské unii, je klíčový strategický úkol, velká výzva, které musíme dostát. Druhým významným aspektem války, který se nás citelně dotkne a dotýká už v těchto dnech, je příliv uprchlíků, lidí, kteří utíkají proto, aby si zachránili lidský život. Už nyní je jich v České republice, já už teď ani nechci říct to číslo, no tak včera to bylo 150 tisíc, asi je jich víc, ta čísla rostou každou hodinou. Ve většině případů v té první vlně zatím přicházejí lidé, kteří vědí, kam jdou. Mají tu známé, mají tu příbuzné, často tu mají ubytování, vědí, co tady mohou čekat, a přicházejí, řekl bych, poučeni. Ale to se určitě v příštích dnech změní, a už se to mění teď. Budou přicházet lidé, kteří prostě utíkají, jdou sem, ale už nemají tady svoje vazby, nevědí, co mohou očekávat. A těmto lidem taky musíme pomoct. A těm lidem bude potřeba i zajistit ubytování a dělat další věci, které s tímto souvisí. Naší snahou samozřejmě je, a od počátku k tomu tak přistupujeme, a musím říct, že Česká republika, pokud jde o ten systém přijímání uprchlíků z Ukrajiny, vytvořila opravdu fungující procesy a fungující systém, takže jsme to schopni zvládat i v těch počtech, které dnes přicházejí, a snažíme se to vyladit tak, abychom zvládli ty další velké vlny, které můžeme očekávat. Tou naší základní snahou je co nejrychleji začlenit tyto lidi do běžného života. To znamená umožnit jim pracovat, umožnit jim najít si práci, dětem vytvořit možnost navštěvovat školy. Ten cíl je, aby po tu dobu, co budou tady s námi v České republice, aby se mohli postavit na vlastní nohy, aby tolik nepotřebovali naši finanční pomoc. Pracujeme, jednotlivé rezorty pracují na změně legislativy, to je potřeba udělat, abychom tento proces mohli urychlit, aby ti lidé opravdu mohli přijít, mohli pracovat, mohli mít děti ve školách, mohli co nejvíce se postavit na vlastní nohy. Je to v zájmu jak nás, tak samozřejmě Ukrajinců, kteří sem přicházejí. Dámy a pánové, ačkoliv tato konference byla vždy primárně zaměřena na vnější bezpečnost, tedy obranu, tak já jsem se ve svém vystoupení tomuto aspektu, jak jste si všimli, až tolik nevěnoval, ale bylo to záměrně. Bylo to záměrně, protože jsem si jist, že nikdo už nyní nepochybuje o tom, a to v minulosti, jak jsem na začátku říkal, tak nebylo, že do obrany musíme více investovat, a my to taky uděláme. Cílem jsou samozřejmě 2% HDP výdajů na obranu, po kterých já, strana, kterou reprezentuji, voláme už mnoho let. Teď musíme reagovat na tu aktuální situaci. Minulý týden jsme navrhli navýšení rozpočtu Ministerstva obrany už na letošní rok o další miliardu korun. Jsme připraveni v případě potřeby to navýšení
udělat ještě další, protože je to potřeba a určitě v těch dalších letech, kdy na to budeme lépe připraveni, budou výdaje na obranu růst tak, abychom skutečně do rozpočtu v roce 2024-2025 už dosahovali těch 2% HDP, tak jak jsme si to slíbili a jak už to dnes, aspoň to tak chápu, podporuje celá politická reprezentace. O detailech toho a akvizicích a toho, co můžeme udělat aktuálně, budou určitě za chvíli mluvit zástupci Ministerstva obrany v čele s panem náměstkem Františkem Šulcem. A já jsem se proto taky mohl zaměřit spíš na ty aspekty války a bezpečnosti, které možná na první pohled s bezpečností tak úplně nespojujeme, ale které rozhodně k tomuto tématu patří a jsou výzvou těchto dnů a hodin. Děkuji všem, kteří nejsou lhostejní a kteří pomáhají. Čeká nás složitá doba, ale já jsem přesvědčen, že ji překonáme ještě silnější, než jsme nyní. Přeji vám úspěšnou konferenci a pěkný den.